mechanical engineering is at home in the Czech Republic. Mechanical engineering has long been one of the most important branches of industry in the Czech Republic. The country's extensive experience in this field and its network of high-quality suppliers and technical schools comprise a major competitive advantage in the eyes of potential foreign investors. The Czech Republic is the only country of the former Eastern Bloc that is a member of CECIMO, the European Association of Machine Tool Industries. Ingersoll-Rand investoval v České republice především z důvodu toho, že Česká republika je známá svou tradicí v oblasti strojírenství. V našem případě hrálo velkou roli i přítomnost výzkumného ústavu a výrobního závodu v oblasti chlazení. Pomáhá nám strategická poloha uprostřed Evropy a v neposlední řadě musím zmínit i pomoc agentury Czech Invest v oblasti vyhledávání vhodných lokalit a pozemků, ale i referencemi z jiných úspěšných investičních projektů zahraničních investorů zde v České republice. Cílem našeho pracoviště a současně Českého vysokého učení technického jako největší technické univerzity v ČR je podporovat konkurenceschopnost České republiky v průmyslu a vychovávat novou generaci odborníků. Naše výzkumné pracoviště je zaměřené především na oblast výrobních strojů a podporuje spolupráci s výrobci obráběcích strojů a s uživateli obráběcích strojů. Naše pracoviště a jeho služby jsou srovnatelné se službami nejlepších výzkumných pracovišť v Německu, v Itálii, v Baskicku a ve Francii. Průmysl představoval vždy silnou devízu českého hospodářství již od počátku 19. století. České průmyslové podniky tak těží z více než staleté tradice a sílu českého průmyslu dokládá více než 30% podíl na hrubém domácím produktu země. Nejen však tradice, ale zejména inovace, invence, preciznost a vysoká kvalifikace pracovní síly, to vše dává základ vysoké konkurenceschopnosti českého průmyslu do budoucnosti. Vyzkoušejte ho. All these companies are here. Are you ready to join them? Czech Invest is here to provide assistance. Welcome home.